Strana 33, podíváme se na další žlutý rámeček, co pak si tady připomeneme. Aby bylo možné trojúhelník narýsovat, musí platit trojúhelníková nerovnost. Součet délek libovolných dvou stran trojúhelníků musí být větší než délka, jeho třetí strany. Aha, tak to je tady znázorněno. Když to vemu odzadu. Dvě strany jsou delší než ta třetí. Tady jsou tyhle ty dvě strany, jejich součet, to tady vidím stejné a žádný trojuhelník mě tady nevzniká. Protože to leží na sobě. No a tady, tady, když ten součet by byl menší té modré a červené strany, tak se to ani nedotkne. No a tady je to vyjádřeno matematicky. A plus b je větší jak c. Délka strany A plus délka strany B musí být větší než délka strany C. A plus c je větší než b. Délka strany A plus délka strany C musí být větší než strana B. B plus C je větší než A. Délka strany B plus délka strany C musí být větší než délka strany A. No a abychom ten trojuhelník mohli narýsovat, tak musí platit všechny tři nerovnosti. No a tady je jasně ukázáno, že když délka strany B plus délka strany C jejich součet je menší, takže se to prostě tady někde nahoře nikde neprotne a žádný trojuhelník nelze se strojit. Zjednodušená pomůcka. Pokud je součet délek dvou nejkratších stran trojuhelníku větší než délka třetí strany, trojuhelník lze se strojit. Aha, to znamená, že se nemusím trápit úplně se všema, Tady porovnáním všech těch strán, ale že mě stačí, že by mě mělo stačit najít dvě nejkratší strany a pokud jejich součet je delší než ta strana třetí, tak by to mělo být v pořádku s tím se strojováním trojuhelníků. Tak fajn, jdeme se podívat na cvičení dvě. Přečteme si zadání. Podle náčrtku rozhodněte, zdal se daný trojuhelník narýsovat. Tak, úloha A vidím trojuhelník ABC, délka strany C rovná se 7 cm, délka strany A rovná se 3 cm, délka strany B rovná se 4 cm. Tak jak to tam bylo v té zjednodušené pomůce? Když si najdu dvě nejkratší strany, tak to je 7, 3, 4, takže 3 cm, plus 4 cm rovná se 7 cm a to není větší, to je stejné. Čili délka strany A plus délka strany B se rovná délce strany C, proto tenhle ten trojuhelník sice hezky načrtnutý, ale se strojit nejde. Tak, jdeme se podívat na další. Vidím zde trojuhelník BEF, délka strany F rovná se 6 cm, délka strany D rovná se 2 cm, délka strany E rovná se 3 cm. Tak jako předtím, vezmeme dvě nejkratší strany, 2 cm plus 3 cm, to se rovná 5 cm, no a to je taky průšvih. Je méně než strana F, takže strana D plus strana E, jejich součet je menší než délka strany F. Zase sice hezky načetnuté, ale mm -mm, tohle to nejde narýsovat. Ne. Tak snad tady. Tak ještě jednou. Trojuhelní G, H, I. Tak strana I rovná se 4 cm, strana G rovná se 3 cm, strana H rovná se 5 cm. Dvě kratší strany. Tady 4 cm plus 3 cm rovná se no, 7 cm. A to je víc. Takže I plus G délka strany I plus délka strany G je větší takhle než délka strany H, takže to bychom mohli a pro jistotu, že nám stačí jeden tenhle ten součet, tak zkusíme to projít všechno. Tak, další by bylo 3 cm plus 5 cm rovná se 8 cm takže délka strany G plus délka strany H je větší než 4, čili ne, než délka strany I. A poslední dvojice 5 cm plus 4 cm rovná se 9 cm. Takže délka strany H plus délka strany I je větší než 3 cm, čili délka strany G. Takže opravdu nám stačí vypočítat nebo zjistit součet dvou nejkratších stran a pokud je to víc než ta třetí strana, tak už ty další tři nemusíme počítat. Máme zaškrtnuto ano, Řešení výborně nelze, protože my jsme to tady napsali taky. Výborně, tady bylo rovno, tady bylo menší. No a tady jsou všechny tři uh, uh, porovnání trojuhelníkové nerovnosti. Tak, co uděláte nejdříve, když budete rýsovat trojuhelník? Uděláte si náčrtek a potom zjistíte, jestli se ten trojuhelník vůbec dá rýsovat. Protože pokud hned na začátku zjistíte, že se ten trojuhelník rýsovat nedá, tak si ušetříte práci.